Tak, já vás všechny zdravím. Dnešní turnaj dopadl výborně. Tady pro pár Filipa a Martina. Gratuluju vám. Nakonec druhé místo s počtem 25 bodů. Měl vám bod na první pár. Marian to jako zkazil. Marian to zkazil. Spíš mě zajímá. Filip byl teďka, jestli můžu říct, na prázdniny v USA. Jo. Nehrál si vůbec badminton. 4 měsíce jsem nehrál. 4 měsíce si nehrál. Nikdy jste nedopadli tak vysoko, pokud se no, možná jednou třetí jste byli, možná výjimečně druzí. Něco tam bylo. A teď přijdete, konkurence si myslím byla dobrá, teda Ivo přišel a tak dál. Jo. Co, jak to, že tak dopadlo? Nevím, asi mi pauza prospěla. A nebo se zlepšila Martina? Jo, taky přesně tak. Kdo je v páru nervák? Jenom někdy, jenom někdy. A urážlivka? Phil. my takový nejsme vůbec. Vy si rozumíte ve všem všudy? Jo, já si myslím, že jo. Ve všudy. Martina je... Ne, zase se vším, jako ať se to nepojmeš dobře, poslem. Dobře. Martina je závodní hráčka, dostala vlastně tady, už nejsi závodní hráčka? Nebo registrovaná si, ale... No jsem. Registrovaná hráčka, je dostala výjimku. Jak dlouho jsi hrála, anebo proč už teda nejsi na závodně? No tak nehraju závodně, protože mě to nebaví. Protože to nebaví. Velký tlak, často hrát a tak dále. No to ani ne. Informace do videa. Ne, tak tohle se je zábavnější toto. Nebaví závodní profi badminton. Dobře, já vám děkuji. A jsem tam já, že jo, hlavně. Já vám děkuji. A s Filipem, ano. A hlavně se příští měsíce. Gratuluju.